Čauky, takže vítejte moje první video odpovědi. Omlouvám se, že nebude obraz, ale když natáčím na foťák, tak vlastně jsem vidět, ale nejsem slyšet. Nevím proč, něco se asi porouchalo. Chci upozornit, že budu muset hodně, ale hodně moc zpomalit v mluvení, protože jsem středočeška a ty mluví prostě rychle, přirozeně. Takže budu se snažit, aby se to dobře poslouchalo. Možná to bude znít trošku nepřirozeně, protože opravdu jinak mluvím takhle rychle. Takže snad budete fakt rozumět, no. Přijdu k otázkám. Co nejraději děláš ve volném čase? Tak jsem ráda s kamarádama, se zvířatama, ráda něco tvořím, taky píšu. Další otázka. Určitě víš, že Terka a Míša se pohádali, jsi na něčí straně? Tak z začátku jsem byla na straně tak trochu obou. Obě mi to přeposílali, takže jsem se nemohla rozhodnout, ke komu se přikloním. Ale v dnešní době už vím, nebo jsem si spíš uvědomila, že Terka reagovala trošku nepřiměřeně a vlastně prostě zrušila blog, tak už jí bylo jedno, co si o ní lidi budou myslet, tak prostě Míša se začala nadávat, to se mi nelíbilo. Další otázky. Jaké blogy navštěvuješ? Navštěvuji dívčí blogy, kde jsou rady pro holky, a navštěvuji autorské blogy. Jaká máš zvířata? Mám 7 koček, 4 na stálo a 3 koťátka, plus mám pejska. Máš kluka? Je to zamotaný, ale teďka nemám. Co to ale jde vanilka? Tak občas jsou hádky, občas nepohodnem, ale mám ji ráda. Další otázka. Baví tě vůbec ještě blog? Baví mě. Co si myslíš o kamarádkách, které si na kamarádky jen hrají? Tak ochuzují sami sebe, protože tímhle přístupem si sami nenajdou žádnou dobrou kamarádku. Další otázky. Jak se maluješ? Takže maluju se lesk, tekuté linky, normální linky, pudr, korektor, občas stíny. Další otázky hledám. Proč jsi nebyla v TV, když tam byly i jiný blogerky? Já jsem v té době moc nechodila na e-mail, protože jsem se ani nezajímala o blog.cz, takže jsem si e-mail s pozváním do televize nepřečetla, nebo spíš až pozdě. Takže jsem tam nemohla jet, ale myslím si, že i kdybych to přečetla brzo, tak bych tam nejela, protože zase nechci, aby mě každý viděl v televizi. Nechci jít pro smích. Další otázky. Co si myslíš o holkách, které mají autorské blogy? Tak baví mě a nezáleží na tom, no prostě každý dělá to, co ho baví. Další otázka. Kolik hodin denně sedíš v Facebooku? Přitom tam sedím tak hoďku celkově. A večer tam sedím spíš tak 4 hoďky, ale nejsem tam pořád, třeba mám zaplay a koukám na televizi, nebo když jdu ven, tak tam nejsem vůbec. To je všechno, na další otázky odpovím příště, tak doufám, že se vám to aspoň trošku dobře poslouchalo. Pa, pa.